hádali natolik, aby jsme ty svátky nakonec neměli hodně naštvaný. Protože jsme se tolik snažili a ono to třeba nevyšlo. K tomu má sloužit také i to, že aspoň v těch chvílích, po těch sobotách, bychom se chtěli zastavit tady mezi horami. S těmi, kteří mají chuť se trošku zastavit, zamyslet a poslechnout si krásnou muziku. Dnes zde bude dětský soubor ze školy. My to tady totiž máme v průze z všech těch generací. Já byl tady ten nejstarší, ale mám tady sebou posilu, nějaký mám, který mě tady pomáhá. Máme tady děti ze školky, máme tady průbače, který nám budou troubit. A dovolte mi ještě, abych vás pozval také na ty koncerty následné, které budou příští týden v sobotu 6.12. ve 14 hodin v kostele svaté Anny v Polském Zelenci, kde vystoupí pěvkyně Maria Walter a poté třetí adventní koncert bude v sobotu 13.12. ve 14 hodin v Bartošovicích. Tam vystoupí pěvecký sbor z Dolní Dourouče Campanula. A připomněl bych také, den na to bude v Neratově koncert Báry Vazikové. V Neratovském kostele tedy budou teď v 5 hodin odpoledne. A poslední adventní koncert v sobotu 20.12. který bude ve 14 hodin. A tradičně jsme rádi, že nám uzavře vlastně tenhle cyklus a pomůže nám vstoupit do doby vánoční Žaberecký sbor gymnázia Korále, na který se moc také těšíme. Takže já bych teď poprosil své asistenta, aby mě pomohl, protože zahájíme ten adventní čas, protože zapálíme radši jenom círku a potom svíčku. V dni 29. listopada v Orlickie Zachorzi odbył się pierwszy koncert adwentowy pod tytułem Adwent między górami. Thank you.
říká tady můj kolega Petrežek. Bude to od kapely, která se jmenuje Brouci, a bude to potom jako to včera. Thank you.
Vlastně první adventní u našeho už dneska tradičního rozsvícení vánočního stromu. Já bych poděkoval průvodcům skupiny Machizíni a teď nám zaspívají děti z naší školy a školky. Potom nám ještě jednou zatroubí skupina Machizíni a potom dojde k slavnostnímu rozsvícení vánočního stromku. Já tady vás vítám všichni, kteří jste dneska dorazili, naše přátelé z Polska, vás všichni, kteří tam často chodíte. Chci jenom říct, že na štědrý večer ve 4 hodiny tady bude zahájení vše a vlastně rozsvícení Betléma. Já vám děkuju a poprosím děti, aby zaspívali. Maličká technická závada, za chvíličku už to se půjde.